Tohle je Makej Vole podcast, trochu bláznivý a taky trochu vtipný podcast o sportu, životě a pohybu v horách. Proč Makej Vole? Protože jen tam, kde to neznáš, poznáš, co si zač. Tak jo, takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makej Vole. Ahoj. Zdravíme ze Šumavy. Do tohohle dílu jsem si pozval Jirku Hálka, který nedávno, asi před měsícem necelým, před 14 dněma, běžel Badwater Ultramaraton. A ještě než si řekneme, o co jde, tak pustíme reklamu pro ty, co neodebírají Patreon nebo Piki.cz. Reklamními partnery podcastu Makej Vole jsou trailová a horská specialka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách. Edgar Power. Fantastické gely, jonťáky, tyčinky, magnéska, proteiny, recovery drinky a multivitamíny. A hlavně power drink, který ti dodá energii až na 3 hodiny sportovní aktivity. Vše koupíš na edgarpower.cz. Salomon. Tvůrce inovací a trendů ve světě trailrunningu a outdoorových sportů. Tak, jsme po reklamě. Takže, co to je Badwater? Já jsem si tady sepsal nějaký jako kuriozity a základní data. Nechám tě to povídat, když tak ti do toho budu vstupovat. Spousta lidí to bude vědět, ale jako zkusíme to rozjet tak pro ty, co nevědí. Okay. Jo? Ale Badwater je ultramaraton, který se běží v údolí smrti, což je takový hezký místo s hezkým názvem pro závod. Je to silniční ultramaraton, který je dlouhý 135 mil, takže nějakých 217 kilometrů. No a je na něm zajímavý hlavně to, v jakých podmínkách se to běží. My když jsme startovali, tak vlastně chvíli před startem, když jsme si kontrolovali teplotu, tak tam bylo nějakých 51 stupňů, skoro v 8 večer, takže podmínky, které tady u nás úplně, na které nejsme zvyklí. Čili v tom je to rozhodně unikátní. On je to závod sám o sobě docela zajímavý, protože já si myslím, že on by byl náročný, kdyby se běžel kdekoliv jinde, protože vlastně prakticky celou dobu se běží do kopce. Prakticky celou dobu. Takže běh do vrchu znám. Tak. Něco takového. Vlastně začíná se v Badwater Basin, což je nějakých 85 metrů pod úrovní moře. No a od té chvíle se začne pořád stoupat. Stoupá se a cíl je na Whitney portál, který je potom nějakých 2600 metrů, metrů nad mořem. Tak já jsem si tady k tomu napsal, že je to vlastně nejnižší místo na Zemi, nebo to druhý je, nejnižší. Ale je to nejnižší místo v Americe. Nejnižší místo v Americe, když bychom hledali nejnižší, tam jsem taky běžel zrovna letos, tak to je vlastně Mrtvý moře. To máš nejnižší bod. Tak to bude kolem Mrtvého moře, který nějakých, myslím, jestli teď se nepletu, 300 metrů pod úrovní moře. To jsem nevěděl. Tak, Wikipedie píše, že v údolí smrti naměřili druhou nejvyšší teplotu v historii, 56,7 stupňů. Víc bylo už jen kdesi v Libanonu, kde bylo asi 57,5. No, nějak tak, myslím v loňském roce, že tam padnul akorát nějak chvíli před závodem, že tam padnul rekord teplotní. Tak, a běží se přes 3 kopce, jsem koukal. No, běží se, no. Má to 5800 metrů, nastoupáte, že jo? Ale myslím, kolem 5 kilometrů je to jenom. Myslím, že kolem 5 kilometrů, no, vždycky s těma stopama, než to člověk přepočítá, ale myslím, že hodinky mi ukázaly kolem 5 kilometrů, když jsme doběhli, že to bylo. No, od kopců, který jsme zvyklí tady u nás, je ten rozdíl, no, že tam začneš stoupat a běžíš najednou 17 mil a furt do kopce docela velkýho. Je vlastně hned ten první, ten Town Pass, a to začne stoupat někde kolem 80. kilometru závodu a následujících 17 mil vlastně z úrovně moře vystoupáš, no, to je nějakých necelých 5000 stop, takže 1700 metrů. A je to, no to jako není úplně, že by to bylo jako les v Alpách do kopce, ale je to takový dost jedovatý stoupání na tom asfaltu, kde tě to jako by a teoreticky... A komplet po asfaltu? Jo. Badwater je úplně komplet po asfaltu.
Oni si tam pro zábavu taky běhají prostě trailově tohle, ale není to jako oficiální závod, ale pár nadšenců to tam běhá, ale to už je teda hodně, hodně hardcore, protože tam jako musíš to dělat s lidma, kteří to znají, aby tě tam někde našli, donesli ti vodu, protože to je jako o co v tomhle tom závodu jde nejvíc. Aby tě ideálně našli při tom závodě. Ano. Je to takový docela, je to jako takový docela praktický, no, tam někoho s tou vodou mít, protože... K tomu se ještě dostaneme. Jasně. Takže prvních 80 je rovina, jestli jsem to správně pochopil. No, to jako rovina vypadá, ale furt to jako malinka to stoupá, ale nazvíme to rovinou. No. Takže se nemusíš rozkusovat před závodem. No, to ne. Ještě ale... bylo zábavné, jak jsi říkal, že je to náročný i bez té teploty. To jako je, že jo, 270 km. když poběžíš 270 km po rovině, tak takový není, ale prostě tady ten profil, jako ono je to fakt takový únavný, ty dlouhý kopce. Když jsme třeba byli v Alpách, jo, tak tam si vyšpláš na nějaký ten kopeček, když pomalu se běhneš dolů a už jako počítáš s tím, že se jako nesnažíš běžet. Na tom asfaltu potřebuješ se jako hýbat a tím že jako je všechny ty kopce jsou fakt neuvěřitelně dlouhý. Dobrý je, že ten první kopec jde aspoň víceméně za tmy, když se neflákáš, tak jako je to dobrý. Ale ten další potom, který se jde na Darwin, tak ten úplně všichni, ten chytí prostě za dne. Ten je hodně náročný, žádný stín tam není, tam je asi tak jako 10 metrů, kde se jde v takový soutěžce, tak tam se jako můžeš schovat ve stínu. To jsem asi viděl fotku z toho. No. Ale jinak to tam prostě na člověka praží a je to fakt jako dost náročný, aby jako vůbec se člověk nahoru i škrámal ve zdraví. Hele, já jsem ještě teda googloval, kdo to ještě běžel. První Čech byl Dan Orálek v roce 2010. Jo. A to jsem si přečet mimochodem v nějakým magazínu Jen pro chlapy, nebo tak to jako, je hustý, že se Dan dostal do takových. Tak, ale potom, co Palonc mohl být v Playboyi, tak proč ne? Proč ne, tak. Teď jsme si splnili to, že se mluví v podcastu McEvoy o Paloncovi. Všichni vždycky říkají, že minimálně jednou by to měl, tak měl být. Tak, Dan běžel 30 hodin 47 minut a nějaký vteřiny. A koukal jsem se... Ještě, že dřív se to prej běhalo až na tu Mount Whitney, na tu horu. Jo. Až úplně na vrchol. No někdy. Kolik to má? 4421 metrů. To myslím někdy na přelomu tisíciletí, když tam udělali na povolení, aby se mohlo na Mount Whitney vystoupat, tak se přestalo běhat až nahoru a udělalo se to vlastně jenom na ten Whitney portál, kde právě začíná ten trail nahoru, kde ještě není třeba žádný povolení, takže těch posledních 11 mil už se v závodě neběhá, ale běhá se tam oficiálně vlastně jako výzva, něco jako povolilo, že se běhá Badwater 146, ale běháš si ho prostě sám za sebe, musíš se tam někde zaregistrovat na stránkách a je to pak jako braný jako oficiální pokus, takže hodně lidí to dělá tak, že si zkusí teda štěstí v loterii a když už teda přežijou Badwater, tak si ještě teda vyškrábou i na ten Mount Whitney, ale je to prostě už jako neoficiální pokus, protože kvůli té povolence je to teď zařízlý. Je potřeba říct, že pak musí sejít ještě dolů, že? Musíš ještě sejít dolů, no. Musíš vynásobit dvěma. Jako to. Přesně. A já jsem ještě četl, že z cíle toho závodu je to taky 18 kiláků někde po silnici, nebo po cestě k silnici, je to pravda? Jak myslíš? Někde na Wikipedii psali, že ten, kdo doběhne do cíle, takže tam odsud se nedá s autem, že musí dojít někde ještě 18. Ne? Ale tam cíl je vlastně, tam je kemp, takže tam doběhneš. Ale zase jako nic jiného tam není než ten kemp, takže se vracíš těch 18 km zpátky do Lone Pine. Ale autem? Ale autem. To škoda, to by bylo. A jako seběhnout by se to dalo. Ale to by bylo virální dost. Málo kdo už má náladu. A tak se tam nedá autem. To bude znít. Tak dobře. Ještě teda, než se o tom začneme bavit, jak jsi dostal k běhání nebo sportu vlastně, nebo jaká je tvoje historie? Ale to byla dlouhá, trnitá cesta. Já jsem takový od přírody dost línej člověk, takže než jsem našel nějaký sport. Já jsem tady, jsme se domluvili až do neděle, takže to je v pohodě, na to času dost. Tak pohodě. Takže jako já jsem nejdřív, jako to, že nějaký kolektivní sporty, to ani náhodou, to jako na to jsem úplně levej, takže přes nějaký, já nevím, karate, aikida, squash, jsem se postupně dostal až k běhání a hlavně proto, když jsem se viděl, vlastně, když jsem nastoupil na vysokou, jak chřadne moje tělesná schránka, tak už to dál nejde.
už fakt jako něco musím u nějakého sportu zůstat, něco začít dělat a volba padla na běhání a já už jsem u toho zůstal. A tady k těm dlouhým jsi teda prokousal jak? Řekl jsi rovnou, že budeš běhat dlouhý? Ne, ale to zase já jsem strašně všechny roky furt, že mě říkali, a teď běháš každý den zkus nějaký závody, ale proč? Já běhám proto, že chci být prostě venku, ne proto, jako, abych sledoval nějaký čísla, bo to, jako, to je mi dost ukradený. Prostě po pár letech jsem potkal nějaký kluky, prostě tadyhle, já nevím, co to bylo, na Endomondu nebo na Stravě. Na Endomondu, to tenkrát bylo, jsme si začali psát. A jak jsme se kamarádili a oni mě nahecovali prostě jeden rok, tak už se na něco přihlažíš, ať aspoň jako něco odběhneš, ať furt jako neběháš pro nic za nic, tak mě nahecovali na nějakou 12-hodinovku, jak to bylo tenkrát, se to běželo na Konopišti tam kolem rybníka, furt kolem dokola, něco jsem tam nakroužil, já nevím, něco přes 100 km, jako není žádný zázrak, ale prostě na konci jsem říkal, jsem běh 100 km, jsem borec, tyjo. No, tak mě to jako nadchlo a už jsem začal hledat prostě furt další a další závody. Takže ty jsi takový ten další typ, podle kterého by ty posluchači toho podcastu asi neměli začít s ultra. Ne, radši ne. Radši ne. Ty. OK. A co máš teda za sebou za závody tady z těch dlouhých? Ty jo, ale nějaký už jo. Nějaký známý jako? Známý, ale tak... První zahraniční, který byl, tak byl taky Badwater vlastně, ale ne 135, ale Badwater Salton Sea, což je takový jako mimi Badwater. Je to 81 mil, běží taky v poušti v Kalifornii a tam jsem se seznámil s Karlou Kent, která je teda taková legenda Badwateru. Na tu jsem narazil, no, že to je Češka vlastně, že jo? To je Češka, žije v Las Vegas a letos už má za sebou 10. finish na Badwateru, takže žádný moře závátko. Já jsem včera googlal výsledky a ona byla jako v hrozně ročnících, tak jsem jako si říkal, že se na ní taky musím zeptat. To je hustá. Jo? To jako na ní tam narazíš poměrně často. A takže ten Badwater Salton Sea to byl asi úplně jako takový první fakt závod, který mě natchnul v zahraničí a prostě spoustu lidí, známých lidí tam. Tak třeba ten Badwater Salton Sea, co jsem běžel potom. No. Takový jako první, který označuju jako fakt opravdický ultra, tak to byl Bigfoot 200, což je 200 mílovka, která se běží ve Washingtonu v Kaskádovém pohoří v Americe. No, tak tam jsem skoro vypustil duši, protože přímě na to jsem fakt, jako co mě čekalo, připravený nebyl. Mm-hmm. Do té doby jsem se furt viděl, jako jak budu běhat tadyhle po asfaltu a na okruhách a najednou prostě trailový závod a v horách. No a přežil jsem, dostal jsem se do cíle. 200 mil je dost. Docela jo, no. Potom další byl v Austrálii, další 200 mílovka, byl Delirious West 200. Ten byl taky jako moc pěkný. A nic teda pro ty, kteří se bojí hadů, to jako a zrovna tyhle potvory, hady, pavouky moc nemusím. A tam opravdu... Svině klikaty, jak říká moje kámoška, Petě, budeš vás rád sportu. Jo, a já nevím, co dalšího. Jo, vlastně no, kdo tady... seš, sakra, já jsem o tobě vůbec do teď neslyšel. Tady byl vlastně Portugal 281 v Portugalsku. Aha. To, jako, to bych řekl, že byl asi doposud nejtěžší závod. To je v kilometrech, doufám. To je v kilometrech. Ten portugalský závod, ten je teda hodně těžký, protože jako tam, my jsme tam měli teploty, které si jako docela mohly s hrdostí hledět do očí teplotám na Badwateru. Jako přes 40 stupňů tam bylo. Ale je to udělané tak, že něco na Badwateru máš nějakou svoji posádku, která znám o tebe stará, tak tady nemáš nikoho. Máš na cestě asi, já nevím, 5-6 checkpointů. Mm-hmm. A mezi tím prostě žádný značený trasy, nic, musíš se tam postarat sám o sebe, všechno si taháš sebou, veškerou vodu, všechno. A musím říct, že v tom horku mi to teda dalo pořádně zabrát. To je drsný, 281 km. Jak dlouho jsi tu běžel? Hele, to jo, kolik jsem to měl, 50 něco hodin, přes 50 hodin. To jsem tam na konci úplně vypustil duši už. To je drsný. To bylo, ten konec ten byl hodně těžký, že jsme tam měli lesní požáry veliký a ono v tom potom běžet, v tom dýmu a vlastně ten prach tam dejchat, co jsem si říkal, to je, že se na to radši nevykašlu. Takže jsi byl připravený na Badwater vlastně? Jo, ale já jsem si tadyhle z ty závody jako vybíral tak trošku záměrně, ať už tý Austrálii nebo ať tý, prostě ten Portugal, 281, protože no, se to chce připravit na tu teplotu. No, všichni říkají, heat training, musíš dělat heat training, ale ono jako někde běhat v kožichu, v létě, po cestě, to je prostě blbost. No. Z tebe stejně neudělá asbestovýho běžce. A ta teplota tě bude vadit stejně. Jde spíš o to zjistit, co s tebou ta teplota udělá, co můžeš sníst, kolik toho vypiješ, protože prostě to tělo se potom v té únavě chová úplně jinak.
Takže všechny tadyhle závody, co jsem si cestou tak nějak vybíral, tak jsem si vybíral právě proto, abych na to horko natrénoval. Mm-hmm, aby nebyla zima. Tak. Ještě se hlavně nesmíš otužovat, že? No, to si říkáš, že když se otužuješ, že ti je pak v létě teplo. Ale tak to nevím, ale... To jsme vymysleli v transportu. Ty krásně, já se otužovat fakt nemůžu, já jsem hrozná zmrzlina. Já taky, no. Pod 15 stupňů a já už nosím zimní věci. Dobře, já jsem cestou sem poslouchal startovací čáru, ten podcast, a jeden z těch kluků, co to moderuje, běžel Western States. A on tam právě říkal zajímavou věc, že ty amíci teďka spíš na ten závod, že tam je taky hrozný vedro a že na to jdou spíš tak, že si na to jako ne každý zvykne a že vlastně ani na to moc zvyknout nejde, ale že spíš se snaží běžet tak, aby udržovali co nejdýl tu běžnou tělesnou teplotu. To znamená takový ty ledovací vesty, tuny ledu všude, prostě voda, mokrý tričko a tak dále. Říkal, že je to daleko lepší způsob, než se snažit jako na to nějak zvyknout. A na to horko si nezvykneš, protože biologii jako úplně nějak neochčiješ a jakmile se zahřeješ na nějakých 38-39 stupňů, tak prostě končíš s úpalem, úžehem a prostě končí pro tebe závod. Takže jako to... To se nezmění, prostě to prostě takhle jsme nastavený a máme nějaký parametry, ve kterých to lidské tělo funguje a neposuneš to najednou, že vydrží, že by se tělo zahřálo na 40 stupňů. I proto jsem jako zvolil ty přípravy na Bitwater spíš to, abych byl fyzicky dobře připravený, abych prostě vydržel běžet tak nějak v pohodě, nějakým tempem trošku se posunul, jako zkoušet se takový jako antiotužování, že se naopak budeš zahřívat jako podle mě jako tě to nijak extra nepomůže. To. Dan Orálek, ne? Někde jezdil v sauně na trenažeru, jsem slyšel. Něco takového tam psal v té knížce, já nevím, že tam... Tak aspoň najel nějaký kiláky na kole. něco zkoušel v sauně. Se o tom nesmí dozvědět Wim Hof, ty jo. Víš, jako až se dozví, že se běží Bitwater někde, tak podle mě nám dokáže, že teplá je nová studena, nebo jak jsme to říkali. Jo, ten to má jasno. Ne? Dobře. Tak, jak se dá na ten Bitwater přihlásit, by mě zajímalo. Ale to je mírně složitější proces. Jo, oni tam jsou nějaké podmínky, těch je spousta, že buď to garantovaný start tam máš, když vyhraješ, myslím, Bitwater, vyhraješ Portugal 135, což je brazilská obdoba Bitwateru, a taky chlap a ženská, který vyhrajou Cape Fear, což je další závod, co tam Chris Kosman pořádá. Ty mají, myslím, garantovaný start, jestli se nemýlím, ale k tomu ještě musí splnit další podmínky, kde je, že musíš mít minimálně nějaký 3 závody delší než 100 mil. A případně, myslím, že jednu tu 100 milovku můžeš nahradit, když běžíš to Salton Sea, tak on ti to počítá, když jako tu 100 milovku. Ale tohle to jako úplně zdaleka moc nestačí. Jako kdyby ses tam přihlásil, ale odběh 300 milovky, tak on stejně nevybere, protože určitě co dalšího, na co hodně Chris kouká, aby mu tam někdo nezdechnul na závodě, tak chce, aby jako člověk vůbec měl nějaké zkušenosti se závodama v horku. Jo, takže to chce rozhodně někde něco odběhnout, kde fakt vedro bylo. A co tě jako taky hodně pomůže přihlášení, když budeš dělat někomu pacera prostě, nebo support na tom Bitwateru. Že už máš z toho závodu teda zkušenosti, znáš to, jak to probíhá. Což bych jako každému, kdo nad tím přemýšlí, že bys tam přihlásil, tak rozhodně bych tohle z toho doporučil, když tam přijedeš a jako nebudeš absolutně vědět, o co jde, tak jako tě to hodně vytrestá, protože je to dost jiný svět, ten Bitwater, a vůbec jako jak se na to připravit, co vůbec na to potřebuješ nakoupit, to je jako chce si to zažít. A takže on to vybírá, ten pořadatel. To není, že losovačka. Ne. On to vybírá. To je přísný. Mis sympatie prostě, a když si mu sympatický, jak je tam vybere. A je tam limit nějaký? Hele, nejsou tam limity. V zásadě prostě tě stačí ty závody absolvovat. Nějaký časové limity tam úplně nejsou. Ale no i tak to jako úplně splnit. Není to samý. No jasně, no, to asi jako nevybírá z nějakých tisíců. Nevím z kolika, ale asi úplně nouzi o lidi nemá. No jasně, ale jako to, co musíš mít za sebou, asi nemá úplně každý. No. A ty jsi sám byl předtím rok nebo dva, ne? Ale já jsem tam byl 2019, když to běžel Michal, tak jsem právě dělal pacera, tak tam jsem si to všechno zkoušel.
A docela jsem jako za to rád, protože já jsem s ním šel vlastně prakticky celou cestu, co Pacer může. Pacer se může připojit někde, je to na 40. míli, někde kolem 70. kilometru. Právě před tím prvním velkým stoupáním Pacer může nastoupit a zbylých 150 kilometrů můžeš jít s běžcem. Takže jsem si to s ním vlastně prošel prakticky celý. Kromě pár chvil, když řekl, že chce být radši sám, když mu nebylo úplně dobře, mě zahnalo auta, ale to bylo jenom chvilku, pak se mu začalo stejskat a šli jsme spolu. Ale to bylo docela zkušeno. Byl jsem rád za to, že jsem jako věděl, co od toho závodu čekat. To musí být dobrý zážitek, no. Se tam jete jenom podívat. Tak. Ale, a jak to probíhá teda organizace takový výletu? Kolik vás tam bylo vlastně, nebo kolik lidí se o tebe staralo? Ale ono v podstatě jako organizace, když to máš, tak je taková panková. Zaplatíš $15 startovný a dostaneš za to možnost postavit se na start a pak už se o sebe postarej sám. S tím, že samozřejmě nemůžeš tam vystartovat sám, musíš mít povinně posádku, která musí minimálně dva lidi. Dva lidi je dost málo, protože jako většina lidí prostě ten závod zvládá mezi 30 a 40 hodinama a oni jsou jenom dva v tom autě, jeden se má starat o běžce, druhý řídit. V tom vedru je to dost namáhavý, takže jako bych řekl, minimum jsou spíš tři lidi. Většina lidí má čtyři prostě v té posádce, kdy se tam střídají nejčastěji, že prostě chvíli vždycky jeden dělá pejsra, chvíli jeden řídí, chvíli jeden dělá svačiny. My jsme to měli tak, že se mnou jel Ondra Jerohod, ten prostě se mnou šel celou dobu, ten prostě dělal pejsra a další dva kamarádi, ty se střídali prostě v autě. Jeden chvíli řídil, jeden nám tam podával věci. A to byli všichni z Čech, nebo někdo myslí? Ne, ale z Čech byl jenom Ondra a ten Adam s Elizou, ty byli z Izraele. Ty si tam přijel, oni jsou teda původně z Ameriky, takže to měli jako vejlet domů. Dobrý. OK, takže... Takže se o tebe starali kolik? Tři lidi, jsi říkal. A jak jsi na to trénoval předtím? Ale si to můžeme nějak rozvíst. Já víceméně už teď běhám skoro pořád stejně, bez ohledu, jaký to byl závod, ať už to předtím byla Kokotona 250, teď v květnu, nebo tady Badwater. Já mám tréninky. Když chodím do práce, tak jediný, kdy mám čas, tak je běhat ráno, takže si ve tři zazvoní budíček, vyskočím ven, mám si 20 kiláčků před prací. Ty děláš ortodonci, že? Já dělám ortodonci. To je nějaký divný. Jako. Moje kámoška Marcela Mikulecká z Transport týmu taky běhá takovýhle, jako, ne takhle dlouhý, ale tak třeba do stovky. A to je taky, ta dělá taky na ortodonci. Lukáš Hulka, to je zubař, že? Taky běhá ultra. Hezký. Ještě s někým. Matěj Bernác, ten teďka je, že jo, na píklenin, tak to je taky zubař. Třeba ta Silvia Lubič z Maďarska, poměrně známá, v Maďarsku běžkyně na kizubařka. To je divný. Vy máte rádi utrpení, ale jako vypadalo by to, že utrpení cizích, ale... Prostě obecně. Je to zvláštní. Takže všichni, co mají něco společného se zubama, tak mají předpoklad. Pravděpodobně. Dobře. Tak k tomu tréninku teda. Jo. Čili takhle před tou prací, to běhám kolem Strakonic, tam jsou samý rovinky, tak tam se jako trošku snažím malinka to nahnat nějakou rychlost a víkendy a volný dny, to tady na Šumavě, zase nějaký kopečky, kde je trošku víc času, tak běhám malinka to delší tratě, ale jako nějaký dlouhý tréninky, to já jsem úplně jsem to vypustil, takže všechno mám mezi 20-30 kilometrama, delší už vůbec neběhám. Ale třifázově. Ale někdy běhám dvoufázově, ale prostě není čas, není úplně vždycky na to čas, takže prostě těch 20-30 kilometrů denně, nějaký, že jsem běhával kolem 50, vždycky v sobotu, v neděli, na to už jsem se vybodnul, za prvý jsem si nějak nevšiml, že by mi to pomáhalo a za druhý jsem byl každou chvíli zraněný, prostě já běhám každý den, nemám nějaký jako úplně, že bych měl nějaký regedny. Protože prostě, když den nejdu, tak už mě to chybí, takže... Hele, a na ten Badwater ses nějak speciálně chystal, nebo něco změnil? Ale v zásadě vůbec nic. Ale potom, co zaběh, tak vlastně už se jako... V zásadě přesně tak, co jsem si potřeboval vyzkoušet, naskoušet, tak jsem zkoušel prostě v závodech, jak doplňovat jonty a když to nedoplním, kdy mě to skolí a prostě takovýhle věci, to jsem zkoušel fakt opravdu, až v praxi. Takže tady na Badwater jsem se nachystal o tom, co jsem si říkal, to znám, tak když mi to fungovalo jinde, musí to fungovat i tady. No, A můžeš to popsat nějak třeba? Kolik třeba jestli to máš rozdělený na nějaký, já nevím, ten rok třeba na objemovou fázi? Ne,
Já běhám furt stejně. Hele, to já z každého hosta se snažím vytáhnout nějaký systém. Ne, hele, zajímavé. Žádný systém prostě. Radek ten dobíhá autobusy, že na zastávky. Když je čas, tak běhám. Tady se občas honím s cyklistama, že jako když vidím nějakýho, který zrovna nemá elektrokolo a se trápí do kopce, tak to musím dát. Mm-hmm. Tak jako to se snažím, a že bych měl nějaký systém, to ne. Prostě já ani nesleduji nějaký čísla, že bych koukal, teď jsem to zaběh tadyhle, to je 4,40 a mám Garminy, ale jako já v tom nehledám nějaký systém, že bych se jako úplně hroutil, že měl jsem běžet 4,40 a běžel jsem 5. Si běžím, abych z toho měl dobrý pocit, a když si dělám to pro radost, abych jako se tady úplně, jo, dřív jsem čísla fakt hrozně sledoval, hrozně jsem to řešil, ale přímě to mě nebavilo. Teď jako ty Garminy mám to prostě, jestli ten trénink zaznamenám, že mi to jako od fajfne ta strava. Dneska mám hotovo, jako dobrý, ale v zásadě jako co se tam ukáže za číslo, to mi celkem jako úplně, že bych to nějak... To je nějaký bohač se vrací vrtulníkem domů, anebo jede traktor? To bude vrtulník. To víš, to nějaký milionář. Že jo, tady byli Kreuziger, ne, někde? To je to, nebo má chatu, tady někde se jezdá. Tak, to bude fakt vrtulník. Dobře. Takže z těch podcastů pořád vyplývá to, teda, že jako systematický trénink nemá prakticky nikdo. A všichni, co jsou dobrý, běhají pro radost. A podle mě strava to může vypnout a ne, jako nebudou mít což rád. A to jako každý rád jako koukne, jak je tam nějaký ten graf, jak tě to běží prostě. Že jsi hrozně dobrý, tak tě to zvedne náladu, a jako neroutím se z toho, když najednou jako graf neukazuje, že jsem se zlepšoval, nemůj, tak mi to jako... Nicméně ale máš vymyšlený své postupy, které víš, že fungují na něco, na rychlost nebo prostě na vytrvalost. Řešíš hodně asi, nebo řešil jídlo, co ti sedí, co ti nesedí. Takže ono to vypadá, že to nemáš promyšlený, ale jako máš to za ty leta. To je prostě takový pokus omyl, no, postupně. Mm-hmm. Když vidím, že prostě mi potom bylo blbě, no, tak znova to žrát nebudu. No. Mm-hmm. Tak s pivem, že třeba, nebo s tvrdým chlastem. Tak. Když vím, že mi bylo pofadu to blbě, tak si ho dám až za měsíc. Tak. Dobrý, no. OK, takže to jsem s tebe moc nevytáhl. Promiň. A kolik naběháš týdně teda? Ale dá se to nějak určit od do aspoň? Většinou od těch 150 do 200, od 140 do 200 kilometrů. Mm-hmm. Nejčastěji kolem těch 160. Jo. Mm-hmm. Takže to je odpověď na to, na co jsem se ptal předtím. Tyjo, to je dost. Jsem uběh jednou 160 za týdně. Měl jsem toho dost teda. Pak jsem se z toho 3 týdny odklepával, pak mě to zašlo běhat. Tak, asi 2 dny. Jak jsi měl teda vyřešený ten, nebo to jsme řekli, jak jsi měl vyřešený support, a co ten support tam může, nebo je tam něco, co nemůže ten support, nebo je to opravdu free? Jako? Pravidel je tam strašně moc, jo, co support může, už jenom jako dopravních, oni to fakt jako kontrolují, že když tam blbě zaparkuješ, budou tě stát kola do vozovky, už tam za tebou běží ranger a už tam na tebe pořvává, že porušuješ pravidla, že si nepustil blinkry, když zaparkuješ, jo, prostě takovýhle, co tam jsou opravdu z bezpečnosti. Protože jako oni Američani tam taky jezdí jak prasata po těch dálnicích, takže jako to docela i chápu, takovýhle různý buzerace, které tam jsou krsty auta, dodržovat rychlost, to je samozřejmé. To, že nesmí běžci nějak jako fyzicky pomáhat, že by jako mě tam někde Ondra vystrkal do kopce, prostě nemůže. No, jako nemůžeš se držet za bidon, jo, když ti podává se. Bohužel, jo, to nejde. Nemůže vedle tebe jet, aby třeba jako to tam na tebe něco pořvával. To prostě nejde, protože jako, když tam jede auto 80 mil, najednou my bychom tady jeli 20, tak jako docela recept na pěknou nehodu. Takže takovýhle věci, to je celkem jasný. No, pár věcí, jako on se říká pacer tady, že jde s tebou pacer. Ve skutečnosti je to spíš šarpa, protože prostě mi nese vodu, nesmí chodit přede mnou, musí být furt za mnou. Mm-hmm. Jo, takže je to spíš taková chůva a šarpa. Ten pacer je o tom, že většinou jde před tebou, že jo? Právě, no, tady se to jako říká pacer na bedwateru, ale kam spíš by asi přesnější bylo šarpa. No. Hlavně je tam od toho, aby člověk udělal rádio, když je ti zlé, a aby tě podal vodu, když máš žížení. Že by určoval tempo, to ne, tady běžec musí sám.
A podat ti můžou, kdy chtějí, co chtějí? Nebo v zásadě, když chceš, co chceš. Tam je jediný omezení, tam je právě, když se doběhlo do Panamin Springs, nahoru k Darwinu se běžel ten jeden kopeček, tam jsou hrozný serpentíny a nesmí se tam na moc místech parkovat. Je tam 6-7 míst, kde se smí zaparkovat. A je tam i omezený, aby se tam lidi nepletli, že může jenom jeden člověk přecházet silnici, tak to je jako v podstatě jako jediný víc omezený místo, kde opravdu na to trošku víc dohlížej. Zase spíš kvůli tomu, aby tam někdo někoho nepřejel, ale jinak je to, jak se dohodneš prostě s tvojí posádkou. Jsou tam takový, který zastavují každou míli, což jako mě přijde trošku možná, to je 135krát potom zastavujou cestou, to je jako celkem šílené. Musí ztratit hrozně času, že když 135krát jako ale jako když zastaví o minutu jakoby díl, tak máš 2 hodiny v prdeli. Když prostě to ten běžec takhle chce a nejčastěji, co jsme měli, tak mu to vychází tak třeba po těch půl hodinách, 2-3 míle, kdy jsme prostě měli kdy jsem věděl, že ten půl litr vody za tu dobu vypiju, že budu potřebovat další. Případně, když jsme běželi díl, tak jsem naložil Ondru, naložili jsme se pořádně vodou a dali jsme si další čas, když jsme věděli, že teď poběžíme z kopce, nemá cenu se zastavovat, nabereme si vodu a běželi jsme právě z toho Town Pass dolů do Panamin Valley, což tam se ani nedá jít, to je tak strmý dolů, tam prostě musíš běžet, kdyby si nechtěl, takže tam jsme běželi poměrně dlouhou dobu, až jsme si jako v jednu chvíli říkali, že nás Adam s Elizou zapomněli, že už jsme jako neměli vodu auto furt nikde. Jsme si říkali, co se stalo? A pak jako já nevím, až ještě o další 2-3 míle. No, my jsme vám tady schválně nechali, vám to tak krásně běželo, tak jsme vás nechtěli rušit. To je dobrý. No, skvělý, tak nám to mohl říct dřív. Hele, a běží se vpravo nebo vlevo? Vlevo. Vpravo. Vlevo. Jo, vlevo. Vlevo. Takže auto jede vpravo a ty tak, jak bys měl. Že? Jasně, jediný, co tam je, tak když se blíží Lone Pine, tam jako debilní velikánská křižovatka, bys tam nepřebíhal před nákladňákama, tak tam zase musíš vpravo, ale tam po chvíli začíná chodník. A musíš tam povinně, no. Kdyby jsi šel polevo, tak zase se dostaneš pojeb, jedeš po levý straně. Takže to je jediná výjimka, a jinak jako klasika. A běží se fakt po té čáře, po krajnici? Tak jak, že jo, ten Dean Karnazes tam popisoval, že upadávají podrážky bod, když neběžíš po ty čáře, tak ale zase není tak úplně žavý. Jo, jako on to popisoval, že tam jsou mrtvoly kolem silnice. Taky jsem to čekal, jako když jsem úplně jako vůbec nevěděl, co mě čeká, ještě než jsem tam vůbec poprvé jel, tak jsem si představoval, že všude budou vybělený lepky a všude jako těla těch, kteří to nezvládli. Těla závodníků, jak na Everest. Jo, když ale tak jako Tak žhavý to není, jako pálili mě tam nohy opravdu od toho asfaltu přes podrážky, pálí to tam, ale ono tě to donutí běžet po té čáře, protože potkáš tam jako pár Američanů, který prostě je jim chodec ukradený a už si na to dáváš bacha, že jako mu nechceš dalšímu vlézt do cesty. Většina jich tam naštěstí inteligentních. To budou ty Poláci, podle mě, co se přestěhovali. To možný, většina lidí tam na tebe zamává, prostě zafandí, zakřičí, zpomalí, zakřičí na tebe něco, ale některý tam je to jako, jak tady, no, prostě se jim ukradený na té silnici a čekají, že budeš uskakovat ty, než oni jako, aby ten metr tě tam nechali. Jasně. Dobře, teďka co bude lidi hodně zajímat, v jakých jsi to běžel botách? V jakých běháš botách? Ale já 90% tréninku odběhám v Mizunech, já mám Waverider, ty mi jako nějak vyhovujou. Ale nevyhovujou mi, já mám hodně širokou nohu. Já jsem to chtěl říct, takže máš širokou nohu, ty Mizuna dost často sedí. Takže když potom běžím 100 a víc kilometrů, tak už potom mám dost sedřenou nohu, takže v ultrách. Já jsem teda i ten Badwater běžel v trailových ultrách Olympusech, ale ty mám prostě vyzkoušený, že do toho moje haxna vejde. Blbý co je, že ten asfalt je totálně zlikviduje. Prostě ty trailovky. To teď mám tady od Radka na vyzkoušení jeho OnCloudy. Já jsem si říkal. To jsou Cloud Ultra, ne? Myslím. Ale já nevím. Ty trailový. Ne, tohle to jsou silničky, protože za 14 dní se jistám do Berlína na 100 mílovku. Tak jsem si říkal, no už si tam nechci zničit další trailovky, jak zkusím nějaký silniční boty. A tak jsem napsal, komu napíšeš, víš, napsal jsem Radkovi, jestli na krámě nemá něco, do čeho by nadspal moji nohu, tak mě poslal tady ty nějaké, tak zkouším, tak uvidíme. Jo, ty sedí, oni taky sedí hodně lidem s širokým chodidlem. Uvidíme, no, zatím jsem jich, jako dobrý. Ony a hokej ještě hodně kupují. Ale ty hokej já nemůžu mít. Já taky ne. Já mě dělají puchy, že uprostřed chodí na takovém divném místě, a úplně vždycky. A
poměrně rychle, že prostě já mě nemůžu zaběhnout víc jak 30 km. To byly jediný boty, které jsem si koupil od běžných asi 3 tréninky, vzal jsem je a lupnul jsem je do popelnice. Říkám, si jsou ničemu, ani nemůžu ani chodit. Mm-hmm. Prostě. Mám tu samou zkušenost, ne s puchejřem, ale já prostě v tom nejsem schopný vůbec, mně to přijde, že se v tom nedá běžet. Že tak člověk bouchá nohama, nemá vůbec ten cit, odraz, nic, a asi třikrát jsem s nima byl běhat a měl jsem z toho chutí to zout a dojít zpátky bosky. Jo. Tam to. Ale jako je to je individuální, že jo? Já vždycky říkám, někdo žere maso, někdo ne. A někomu se děje hokej, a někomu se děje prostě... A jako normálně, Kone. Když mi boty třeba nevyhou, tak si je nechám aspoň tady na práci na zahradě, a tady na ty jsem se nemohl ani podívat. Prostě švít, jo. Já jsem si teď nechtěně objednal až ty druhý hoky, ty karbonové silničky. A ty jsou teda krásný, já v nich chodím do práce. Já jsem v nich jednou běžel a úplně jsem si odpalil achilovku. Podle mě, jak se to odráží ten karbon, že jo, tak to jako nějak odsrala achilovka. No. Do divadla bylo dobrý. Jo, a k sousedovi chodím grillovat v nich. No, a jsou krásný. Dobrá investice. A dá se třeba říct, v čem se tam běhá nejvíc? Ty jo. Ale já si myslím, že... Nebo co letí v Americe na těchto závodech? Hele, já bych řekl pravdu, na tom Badwateru nevím. Mm-hmm. Na tom Badwateru fakt nevím, protože když sotva jsme vyběhli, začala být tma. A už jsem jako nikoho potom, když se zase rozednilo, tak jsem zjistil, že jsem víceméně sám v tom závodě a nikoho jsem nepotkal. Jo. Takže tady fakt jako vůbec nevím. Těžko hodnotit, co tam já jestli. Fakt vůbec nevím, ale co jsem četl tam nějaký diskuze na těch Facebookách, tak tam prostě hokej a takovéhle věci řešili nejvíc. Mm-hmm. Ale co byly jiný závody, ať už to prostě ty trailový, nebo ne úplně čistě trailový, třeba ta Kokodona 250, tam, ne, že by to byl úplně vyloženě trail, spíš nějaký štěrk. A i silnice tam byla, tak takovýhle závody nejčastěji bych řekl, že tam jako ty konfrčí hodně altry. Mm-hmm. V těch altrách tam vidím skoro nejvíc lidí. Oni to, jako mě přijde, že to třeba 3-4-5 let zpátky tak jako oživili tu značku, že to bylo jako jelový a pak to začalo být hezký a hodně se to rozmáhlo. Já jsem si je zkoušel někde a taky to nemůžu mít. Já mám úzký chodidlo a mně přijde, že mám takový nějaký galoše po dědovi, jakože na nohách vytrhaný. No. Ale jak říkám, to má každý úplně jinak. Ještě se zeptám, ten start toho závodu se dělí, ne? To se jednou se startuje večer a jednou ráno, ne, nebo ne, to tam je? No, nebo dřív to tak bylo aspoň? Ale ono dřív se startovalo ráno, ale oni to mají zakázaný, tam jim zase tam, myslím, jestli v parku jim to zakázali, prostě, nebo nějaký úředníci jim prostě řekli, že se bude startovat večer, takže jsou starty večer. Mm-hmm. Ale když bys běžel to Badwater 146, si dal výzvu, tak to naopak musíš běžet zase ráno, nebo prostě přes den. Mm-hmm. No. Ale ono to je jedno, buď chytíš to největší vedro, chytíš na cestě z Badwater Basin do Stoupaj Wells, nebo chytíš, když budeš startovat šer, tak to největší vedro chytíš zase někde kolem Panamin Springs. Mm-hmm. A vidět tě to úplně na stejno. Jo, jako... To oni spíš tam chránili nějakého tetřeva, ne? No. Nebo něco jako... Já si myslím, že to je jenom zase tady americký obavy o bezpečnost, že jako mm-hmm. si říkají, že když vystartuješ večer, že to bude velký rozdíl. No, jako jestli máš přes den tam 1,50 nebo v noci 45, no, jako úplně, podle mě to zase tak zásadní rozdíl není. To jsou brutální teploty. My si tady říkáme, že 35, tyjo, to tam ani není, ne, tak málo. Ale když vyběhneš nahoru na ty kopečky, tak tam si myslím kolem 30, těch 32 asi bylo. A to už ti jako přijde, že tam je na jednou zima, jo, když vyběhneš tam z toho pekla dole, tak říkáš, ty krás, příjemný chládeček, ale... Kdybys tam jen tak najednou zastavil, vystoupil z auta, což jsme dělali den předtím, tak si říkáš, že vedro je tady. Hele, a ta placka dole, to je teda solný jezero, nebo jak to tam vypadá? Jo, je tam sůl. Když běžíš kolem toho Badwater Basin, tak tam je prostě zbytky soli všude. Mm-hmm. Myslím si, že v tom Panamin Valley to bílý, nevolizoval jsem to, než nešel jsem tam, ale myslím si, že to bude sůl taky. Nevolizoval. Dobře. Ale v tom Badwater Basin jsem to olíznul, to slaný byl. Jo? Jaký byl, nebo měl jsi nějaký plán pro ten závod? Hele, plán jsem měl, ale asi tak 30 vteřin po tom, co jsem ten závod rozběhl, tak jsem plán vzal a zahodil a prostě jsem si řekl, co tady budu vymýšlet, prostě poběžím, na co jsem zvyklý a ono to nějak půjde.
Docela. To byla rychlá odpověď. A plán byl jaký tedy? Hele, plán byl takovej, že jsem si říkal, že se budu hrozně šetřit na začátku, půjdu prostě tam s davem a s těma lidma, kteří to tam znají, abych to... Rychlejc než 4 na kilák nepůjdu. Co to ne? Ale to je... To jsou temperatka Brunnera, já jsem takovej jenom víkendový běžec, takže to ne, ale... Tohle to v zásadě musí vždycky rozběhnout daleko pomalej, než běháš, protože jinak i v tu noc, jo, jinak se tam přehřeješ okamžitě. Jenomže všichni tam jako vyběhli takovým pro mě záhadným tempem, že to nebylo ani na chůzi, ani na běh, bylo to prostě něco mezi. Jsem si říkal, co já tady budu dělat. Tak ty máš dlouhé nohy, že jo, takže to... Prostě poběžím tak, abych se moc nezadechal, abych se jako nějak zvládnul uchladit a... Najednou jsem zjistil, že jsem prostě tadyhle z té naší startovní vlně utek. Někdo se za mnou držel, byl nějaký chlapík z Japonska, který to vzal tak nějak podobně. On sice vždycky najednou zmizel, asi na půl hodiny o něm nebylo ani vidu, ani slechu, najednou mě se celý říčnej zase dohnal. Není to ten, co to vyhrál? Ne, Šikava, ten startoval potom Indy, ale toho jsem viděl všeho všude asi 30 vteřin, když jsem kolem mě takhle prohnal. Aha. A už jako o něm nebylo ani vidu, ani slechu. A ten tam zaběh rekord, ne zrovna? Jo, ten jo. Tam byl taky v tom roce 2019. V tom roce jsme ho potkali úplně ve stejném místě, jako jsem ho potkal letos. Prostě to je tam u jednoho takového parkoviště, přesně si na to vzpomínám. To je jako, ten to tam má zmáklý, tomu to z nějakého důvodu tam fakt svědčí. Jako, mně vypadalo, že se ani nepotil, ne? Prostě jako tam, jak když běží v parku. Jako. A tak to není vidět, že se potíš tam, ne? To se asi hnedka musí odpařit, ne? Nebo to nemáš mokrý triko, ne? Ale no, jako mokrý triko nemáš, ale vidíš, že ten člověk prostě celý říčnej a všechno, ale on prostě do toho kopce běžel stejně snadno jako potom z kopce, no, jako, to bylo úplně ukradený. To tak bývá u těch dobrých. Já to ještě trošku teďka přeruším, ještě by se mohli říct, já jsem si tady vypsal nějaký jako rekordy, a docela to jsou zajímavosti. Zaujalo mě, že je tam kategorie 10 až 19 let. Jo. Normálně ve výsledcích. Byla tam nějaká omladina, no. Ta jsem omladina. A nejrychlejší v této kategorii má teda 19-letý borec. Ten šel 33-21. Pak mužský rekord je teda ten Yoshihiko Ishikawa. Jo. 2019. 2019 to běžel za 21-33. Ten je v kategorii 30 až 39 a nejrychlejší žena je v kategorii 40 až 49. 40-letá Ashley Paulson, to šlo 24.09, to znamená 2,5 hodiny za tím Japoncem, což je docela drsný. No a pak nejstarší účastníci, což vlastně bylo letos, že jo, ten Bob Becker, 77 let, ten to šlo 48 hodin 17 minut. To video z toho jako konce bylo drsný, to jsem taky někde sdílel. Bob ten se tam opravdu vydal z posledních sil, ten, ale prostě dokončil, dal si cíl, že to dokončí, tak to dokončil. A posledních 300 metrů, no on to šel snad 40 minut, no, ale tam po 4. Ten makal, vole, takzvaně. Ten makal, vole. No, ty jo, drsný, no. Oni ho chytli záda, on už se nemohl ani to bylo náhodat. Vidět, no. A jako potom, když ho přivezli dolů, kde potom jako tam bylo vyhlášení na konci a všechno, no, tam už přišel a byl jako v pohodě. Čekal, že bude tam chudáček, stařiček zničený, úplně v klidu, prostě rozdával tam úsměvy. Oni mu nahoře řekli, že už nemusí běžet zpátky, jo, takže se mu dělalo líp. Ne, borec, ty. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i druhou polovinu podcastu, tak mrkněte na českou platformu piki.cz, kde si můžete zaplatit měsíční předplatné podcastu a dostanete přístup k plným verzím všech epizod. Nebo si jednoduše dokoupíte druhou nebo bonusovou část vybrané epizody. Piki.cz píše se picky i. Nezapomeňte na písmenko e, protože na web picky.cz se fakt dostat nechcete. Takže piki.cz a vše najdete i na Patreonu. Pro vás kopec zábavy za pár drobných a pro mě spousta práce, ale taky motivace táhnout tuhle káru dál a vejš a dělat vám prostě radost. Odkazy na vše najdete v popisu tohoto podcastu. Díky za vaši podporu a makejte, volové.